Dobrý den. Dnes bych ráda ve své talk show přivítala svoji kamarádku, kolegyni, ale co je nejdůležitější, odbornici na společenské chování a etiketu Evu Filipovou. Ahoj, Evi. Ahoj, Jan. Jsem ráda, že jsi přijala pozvání do mého pořadu. A samozřejmě diváky hlavně zajímá to, co je důležité, co to vlastně společenské chování znamená pro nás a zda ho vůbec dodržujeme jako národ. No, musím říct, bohužel my jsme Češi takový zvláštní národ, někdy máme pocit, že nemusíme dodržovat vůbec nic, což je velká chyba a měli bychom trošičku o tom začít přemýšlet a malinko se snažit s tím něco udělat. Ale já jsem teď si poslední dobou všimla, a to mě moc těší, že konečně si to lidi začínají už uvědomovat. A je to prostě tím, že jsme se vydali různě do světa a vstoupili jsme hlavně do Evropské unie a to je znát, protože přeci jenom už na nás taky začíná ta Evropa, alespoň Evropa, koukat trošku jinak. A vlastně lidi zjistili, že když cestují a když se už musí stýkat s lidmi ze zahraničí, takže je potřeba se taky podle toho chovat. Ono nestačí umět jazyk, a to je dneska už docela taková normální věc, že každý mluví nějakým jazykem, ale je potřeba nejen mít krásné šaty, to je velmi důležité, ale umět se společensky chovat. A v tom máme pořád mezery. Takže myslíš, že to, že pan Sarkozy říkal, že Češi jsou téměř podle něj teda nejhůř oblékaným národem, že už to začíná se měnit? Já si myslím, že se blízká na lepší časy a že to už tak úplně není. Ale pořád, jak říkám, máme takové nedostatky. A hlavně my se umíme obléknout, ale někdy se neumíme obléknout adekvátně. To znamená adekvátně příležitosti. Nebo chyby děláme, když je někde předepsaný dress code, tak trošku někdy se mi zdá, že to lidi ignorují. A to jsou potom jakoby velké nedostatky, protože ignorovat třeba oblečení, když jste pozvaný na nějakou party nebo někam, kde vám předepíšou dress code, tak to je velké fopa, to se prostě nemůže udělat. No. Ale jinak Češi, my jsme národ, speciálně ženy, jsou krásné ženy u nás, takže dokonce bych řekla, že mají vkus, vytříbený vkus, ale někdy jim to prostě malinko ujede. Mám takovou otázku, která mě vždycky trápí. Jestli si myslíš to, co já, jestli je důležitý první dojem? Jak zapůsobím, když přijdu do společnosti nebo na společenské jednání? Jestli ten první dojem rozhoduje o tom, co si o mě lidé začnou myslet? První dojem je velmi důležitý, protože to je přesně to, jak tě budou všichni vnímat. Takže tak vidíš, takže někam, si to myslím dobře. Myslíš si to správně, protože když někam přijdeš, tak si už dopředu máš promyslet, jak chceš, aby tě to okolí vnímalo. A jo. Tak se na to musíš připravit. Manžel totiž mě vždycky říká, že mě slyší z šatny cvakat raminkama půl hodiny, takže nedělám to zbytečně. Ne, neděláš to zbytečně, navíc si myslím, že to má každá žena. Možná, že i muži se připravují poměrně dost dlouho, než někam vyrazí. A to je dobře, protože je velmi krátká doba na to, aby si udělala první dojem. Je to jenom 120 vteřin, což je opravdu velmi krátká doba. Horní hranice jsou 4 minuty a to už říkám, to je opravdu horní hranice. Takže s tak tím toho moc času nemáme. Je potřeba pracovat velmi efektivně. Jaký uděláš první dojem, to si vlastně to tvoje okolí a ti třeba obchodní partneři nesou sebou na velmi dlouhou dobu. Takže když uděláme na někoho negativní nebo špatný dojem, tak se to vlastně strašně špatně pak se to navrací do toho dojmu, co my a někdy to trvá celý život a ty lidi si ten dojem vůbec neopraví. Takže je s tím potřeba zacházet velmi, velmi opatrně. To bys měla, Evi, zdůraznit, že vlastně my na těch našich společných seminářích se snažíme lidem radit to, jak by měli vlastně ten první dojem nepodcenit, co by měli proto udělat, aby na tom prvním dojmu si získali všechny ty body, které potřebují, ty kladné body. Ano, to říkáš úplně správně. Těch bodů není naštěstí tolik, na kterých se musí myslet, ale jsou. A jeden z takových nejdůležitějších, a to už potom víc nebudu říkat, ale nejdůležitější je vlastně to, jak do té místnosti vstoupíme a jaké máme držení těla. To mi říká maminka vždycky, ano, naropnej se. Dlouhodobě, protože to je i taky o fyzické kondici a o tom, jak se vlastně staráme o své tělo.
Evi, vlastně by mě zajímala jedna důležitá věc. Teď jsme se bavili o tom prvním dojmu, co bychom měli dělat, abychom ten první dojem udělali co nejlepší. Ale řekni mi hlavně, co bychom neměli dělat. Co je vlastně takové to společenské faux pas? Já si myslím, že úplně nejhorší je, když někdo se chová arrogantně, namyšleně. Tak to považuji já za jedno z nejhorších. Všechny situace se dají zachránit, když je člověk milý, když je taktní, tak to je taková záchrana. To znamená, ta arogance, která je momentálně tak populární v naší společnosti, bohužel se dá říct všude ve společnosti i v politickém životě, tak ta teda je asi to nejhorší faux pas. To je nejhorší faux pas, ale bohužel tady má zelenou. Tak myslím si, že to je jedna z hlavních věcí, ale potom je spousta situací a nejvíc se lidi odkopou, právě když třeba jsou u stolu v restauraci, protože tam už po 5, po 10 minutách poznáš, s kým máš tu čest. A to bych ráda tedy velmi zdůraznila všem divákům, že to je vlastně strašně důležitá část toho, co ty přednášíš a to, co spousta lidem chybí, ať si myslí, že umí jíst vidličkou a příborem, ale že je strašně moc věcí a aspektů, na které by si právě při společenských akcích a obchodních jednáních měli dávat pozor. Je to tak, je potřeba, aby člověk si dal pozor na spoustu věcí a aby nedělal takové ty, aspoň takové ty banální chyby. No, platí třeba nějaká jiná pravidla pro leváky? Já sama jsem levák a myslím si, že dneska už ve společnosti je hodně leváků. Já se cítím celý život trošku diskriminovaná, protože já jim samozřejmě levou rukou lžící, protože pravou neumím. Sahám, když na kliku, tak kliky jsou taky dělané jenom pro praváky, tak mi dělá problém otevřít dveře. Tak řekni mi, jsou nějaká pravidla pro leváky speciální? Leváci dneska si můžou už dělat celkem, co chtějí, no, ale hlavně můžeš příbor si držet. Ale není anarchie, chceš, doufám, není, v tom společenském není, ale chování. Ale jediné, co platí pro leváky, je, že ruku při pozdravu i leváci podávají pravou rukou. Tak to nedělám, to mě vychovali dobře. To tě vychovali výborně. No já si myslím, že o tom teď mluví, že tě vychovali dobře doma, takže to je to hlavní, k čemu by mělo docházet, že velmi záleží na tom, aby v rodinách rodiče vedli děti právě k tomu, aby se už uměli chovat. A já to vidím někdy na malých dětech, když s nima sedím u stolu, kolik mají. Ty rodiče si někdy tak ulevují a nestarají se přesně o to, aby ty děti trošičku se snažili dodržovat alespoň nějaká pravidla, tak si myslím, že je důležité, aby se ta rodina a rodiče trošku starali. A když ne, tak aspoň ve školách by se měl zařadit tenhle předmět, nebo bylo by to aspoň pro ty děti výhodou do budoucna, že by se uměli dobře chovat. Na to vlastně navážu, máš pravdu. My jsme se vlastně přednedávnem o tom spolu bavili, že bychom zařadili a plánujeme do našich seminářů zařadit právě programy speciálně pro děti. Jak školní děti, tak vlastně i takovou tu pubescentní mládež. Ono se to nezdá, ale vlastně to je strašně důležitá platforma pro vzdělávání, vlastně učit mladé lidi a děti společenskému chování právě od dětství. A já vlastně i v souvislosti s tím anti-agingem třeba vychovávám svoji 6letou neteř a říkám, Jessinko, tohle už si nekupuj, tohle nejes, protože není tajemstvím, že už i 6leté holčičky mají celulitídu. No, tak to slyším skoro poprvé, že 6leté holčičky, ale to je všechno asi špatnou stravou. Takže špatnou stravou určitě, ale samozřejmě i někdy nedostatkem pohybu, protože víme, že dnes je velký problém, že mnoho dětí zůstává sedět u počítače a neběhají venku na to, že by sportovali pravidelně. A také formou a skladbou stravy, protože já vždycky říkám, jste to, co jíte, jak se je populární dneska v televizi, ale není to úplně tak doslova. Jste to, co váš organismus je schopen akceptovat, vstřebávat, jaký je váš metabolismus. A samozřejmě kolikrát v těch supermarketech, když vidím, co si lidé dávají do košíku, tak je mi to moc líto. A ještě takový slogan, nakupujte hezky česky, mě až bolí. No. Je to, všechno je to, jak říkám, o výchově, protože já si myslím, že i když třeba už ty děti naučíš jíst jiným způsobem a naučíš se a zařaděj si do svého jídelníčku třeba věci, které my jsme běžně ani tady dřív nemohli jíst, takže je to velmi, velmi dobře, protože vidím, že když třeba jedeme do zahraničí nebo
K moři, když jedeš, tak ty děti se tam naučí třeba jíst mořské plody, začnou jíst víc zdravě, víc ryby a všechno zařadí prostě už zcela přirozenou cestou do jídelníčku. A to si myslím, že o tom by taky měli rodiče hodně přemýšlet, jakým způsobem budou děti v tomhle směru vést. To určitě, jsme v pořadu traveling a já samozřejmě vždycky to vážu na to cestování, ale sama si to správně uvedla tím, že pokud mají možnost lidé cestovat a srovnávat ty jídelníčky, tak třeba porovnávají dneska dost často středomořskou kuchyni a asijskou kuchyni a samozřejmě všechny další aspekty těchto kuchyní, které vlastně mají ten jídelníček uspůsobený právě na to dostatek omega 3, omega 6 a dalších, které my doporučujeme na našich seminářích, tak toto všechno jsou věci, které vlastně ti lidé dneska mají mnohem větší možnosti porovnat, srovnat a dostat se k těm informacím, které je potřeba. Na druhou stranu, Jani, já musím říct, že já jsem zastánce české kuchyně, já ji mám moc ráda. Ty píšeš o nich kuchařky, píšu, velmi úspěšné kuchařky. Ano, a vždycky mě to hrozně rozlobí, když někdo říká, že česká kuchyně je nezdravá. A já s tím vůbec nesouhlasím, protože... Ale to ani já ne ve svém anti-agingu. Česká kuchyně ne, že je nezdravá, ale je to všechno o množství a o skladbě... A kvalitě produktu. A kvalitě produktu. A když českou kuchyni vaříš z perfektních čerstvých surovin, tak nemůžeš udělat nikdy chybu. Nehledě na to, že když mi někdo vždycky začne říkat, že si nemůže dát knedlíky, tak mu říkám, že může si je dát, ale nemusí jich sníst tolik, může si dát dva knedlíky a může je zařadit do jídelníčku třeba jednou za měsíc, jednou za 14 dní, ale ne, že česká kuchyně, to bych se zpronevěřila sama sobě, česká kuchyně, že je nezdravá. Je vždycky všechno o množství a o skladbě. Jsem ráda, že jsme v názorové symbioze, nakonec proto spolu fungujeme a spolu děláme semináře, na které chci diváky samozřejmě pozvat. A velmi ráda právě se vracím vždycky k těm tématům toho sebevědomí, protože naše semináře jsou také o pozitivním myšlení, jak jsem o tom mluvila, a o sebevědomí. Nejen první dojem, ale samozřejmě i sebevědomí toho člověka, jak se cítí, pozitivně naladěný a jak si věří, je samozřejmě určující pro každého, pro jeho úspěšnost, pro jeho spokojený a kvalitní život. Doufám, že s tím souhlasíš. Já s tím úplně souhlasím a to sebevědomí, o kterém ty mluvíš, to je právě to, co nám chybělo vždycky, tou výchovou, že jo? To nám chybělo výchovou, ale sebevědomí, kdy začneš být sebevědomá? Vlastně v momentě, kdy přirozenou cestou vstřebáš všechny tyhle ty zkušenosti a začneš se chovat tak, že máš už všechno pod kůží a že nemusíš na všechno dávat pozor, že nemusíš se dívat na to, plyne to automaticky, že chováš se jako dáma, protože jsi dáma. Ano, a nemusíš dávat pozor, jestli si bereš příbor tak, anebo tak, ale můžeš se konečně osvobodit a můžeš se soustředit na obsah, na to, co říkáš, s kým konverzuješ, ale právě k tomu, aby jsi tohleto všechno získala a aby si byla přirozená a aby si se chovala tak, jak vlastně chceš, k tomu potřebuješ mít znalosti tady toho, o čem mluvíme.